Yes, Bob. Teď už tady trhá to maslo. Víte sami, že ten senzor vás se takto opravdu používají na trhání té nožistí. A oni to polikají mezi ty skostmy. A to udělají každý den výdrže. A vlastně vyvrátí to peří a tu ruku. Vidíte, jaký velký způsob dokáže spolknout. A to takhle rychle žerou, protože se moje ruku nepřišla. Vidíte, jediný predátor a nezávědný. Thank you.